Vítejte. Herci, kteří jsou ve skvělé fyzické kondici, vždy přitahují pozornost. Muži se jim chtějí vyrovnat, ženy je obdivují. Nezapomínejme však, že síla nespočívá jen ve vypracovaném těle, které obepíná přilehavé tričko. Často jde hlavně o hbitost, ovládání bojových umění a rychlost. V dnešním videu uvidíte 13 nejlepších herců, kteří zaujmou svými rozměry a proporcemi. Začněme tím nejmenším, mohu-li to tak říci, železným Arniem. Arnolda Schwarzeneggera není třeba představovat. Je to jeden z nejslavnějších kulturistů na světě. V 19 letech vyhrál soutěž Mr. Europe, poté 5x získal titul Mr. Universe a 7x Mr. Olympia. Díky filmům Arnold spopularizoval kulturistiku v celosvětovém měřítku. V mládí měřil 188 cm a jeho soutěžní hmotnost činila 105 až 107 kg. Impozantní byla také jeho figura, objem bicepsů a hrudníku, díky kterému působil jako opravdový Herkules. V souvislosti se Schwarzeneggerem se často objevovaly skandály a jeden z nich se bohužel týkal užívání anabolických steroidů. Sám Arnold se užíváním farmak během své kariéry nikdy netajil a opakovaně se k tomuto tématu vyjadřoval. Nikdy se však nezmínil o konkrétních přípravcích, které mu podle jeho vlastních slov pomohly získat pouze 5% svalové hmoty navíc. Pohledný Chris Hemsworth, neboli jeden z nejsilnějších mstitelů Thor. Dobrou sportovní formu se mohl pochlubit i před začátkem práce na stvárnění této role. Herec je dlouholetým vyznavačem zdravého životního stylu, fanouškem boxu a surfování. Tráví s manželkou a třemi dětmi hodně času na pobřeží, což pravidelně dokazuje na svém instagramovém účtu. V době zahájení příprav na natáčení činila Hemsworthova váha 90 kg při výšce 191 cm. K tomu, aby stvárnil podobu Thora na filmovém plátně, takové ukazatele nestačily. Díky tvrdému tréninku a dietě Chris znatelně přibral a dostal se na 105 kg hmotnosti. Další superhrdina, tentokrát ze světa DC filmů, Aquaman, neboli také Khal Drogo ze seriálu Hra o trůny. Vlastním jménem Jason Momoa. V ničem nezaostává, ba dokonce je o 2 cm vyšší než jeho skandinávský kolega Thor. Jeho výška je 193 cm a na rozdíl od Chrise se Američan se záviděníhodnou důsledností dělí se svými odběrateli o videa i fotky svých fyzických schopností, které se zdají být takřka neomezené. Před svou první rolí v seriálu Pobřežní hlídka se Momoa téměř rok věnoval kariéře modela, kterou mu v roce 1998 pomohl nastartovat návrhář Takeo Kobayashi. O rok později získal Jason titul Model Hawaii 1999. Jestliže vysocí herci přitahují výškou a talentem, pak Hulk Hogan dokáže diváka zaujmout silnou energií. Nejedná se o slavného hrdinu marvelovských komiksů. Řeč je o hollywoodské hvězdě, jejíž skutečné jméno zní Terry Bollea. Skutečná výška herce a wrestlera je 193 cm, což je na dnešní poměry docela solidní parametr. Mimochodem, když se Hulk věnoval wrestlingu, aby přilákal pozornost veřejnosti pro navození té správné atmosféry před show, organizátoři jeho míry mírně zveličili a všem oznámili, že Hoganova výška je více než 2 metry, přesněji 201 cm. Skutečný debut vysokého herce Hulka Hogana se odehrál v roce 82. Slávu mu přinesl film Rocky 3 a epizodní role Thunder Lips se stala klíčovou a pomohla k dalšímu rychlému postupu v kariéře. Mimochodem, právě růst Hulka měl podle režisérova záměru divákům pomoci pochopit bezvýznamnost fyzických parametrů hrdiny, kterého hrál Sylvester Stallone, a zároveň jeho velkého ducha.
Později byl Hogan přizván ke spolupráci v seriálu Hřmění v ráji a poté k jedné z hlavních rolí v rodinné filmové komedii Svalnatý Santa Claus. Dvoumetrový Švéd Dolph Lundgren. Jeho výška v nejlepších letech byla 193 cm. Nejvíce se do paměti diváků zapsal roli sovětského boxera Ivana Draga ve čtvrtém dílu filmu Rocky. Jako teenager byl hubený, ale hodiny karate a tréninky v posilovně mu pomohly ke zlepšení postavy. Lundgren získal titul Švédské federace karate, který si udržel 3 roky a byl kapitánem švédského národního týmu karatistů. Pravidelně se objevuje v kasovních hollywoodských projektech, přestože film je pro něj vedlejší profesí. Dave Bautista, kterého všichni znají jako mocného člena Strážců galaxie, Draxe Ničitele. Tento americký herec byl v minulosti profesionálním zápasníkem, mistrem bojových umění a fanouškem kulturistiky. Proto si stále udržuje výbornou fyzickou kondici a byl na svou roli již připraven. Při výšce 195 cm má hmotnost zhruba 126 kg. Je pravda, že v poslední části filmu výrazně přibral. Nejpopulárnější a nejlépe placený herec Dwayne The Rock Johnson, kterého proslavila role ve filmu Black Adam, měří 196 cm. Kromě výšky má však také impozantní objemové míry, díky nimž si vysloužil svou přezdívku. Trénuje od mládí, neboť byl hráčem amerického fotbalu. Pak se věnoval wrestlingu, ale nyní The Rock trénuje několikrát denně a drží dietu. Proto si udržuje vypracovanou postavu s kvalitní svalovou hmotou. Michael Clark Duncan. Pamatujete si ho z filmu Zelená míle a samozřejmě z role Kingpina ve filmu Daredevil. Herec se v mládí aktivně věnoval sportu, poté se dostal ke kulturistice. Navíc se souběžně věnoval smíšeným bojovým uměním. Díky vynikající postavě byla jeho hmotnost ve vrcholné formě 142 kg při výšce 196 cm. Nejprve pracoval jako vyhazovač v chicagských klubech a poté se stal členem ochranky, až si ho všimli u filmu. Z mnoha sportovců a kulturistů Evropy, kteří se stali hollywoodskými hvězdami, si možná vzpomenete na Němce Ralfa Moellara. Samozřejmě nedosáhl slávy srovnatelné s Arnoldem Schwarzeneggerem, ale zahrál si ve filmu, který získal Oscara za nejlepší film roku. Role ve filmu Gladiátor byla nejvýznamnější v jeho kariéře. Při výšce 197 cm vážil 128 kg. Nyní přichází na řadu opravdu těžká váha s výškou přes 2 metry. Začněme Martinem Fordem, který se po vstupu do světa bodybuildingu rychle prosadil ve fitness průmyslu. Ford proslul extrémní postavou, zejména mohutnými rozměry a svalnatostí při výšce 203 kg a tělesné hmotnosti přes 150 kg. Většinu jeho hmotnosti tvořily svaly. Účastnil se různých kulturistických soutěží, nashromáždil značný počet sledujících na sociálních sítích a poté začal hrát ve filmech. Byl to právě on, kdo stvárnil roli Noční můry, neboli Nightmare, která se ve čtvrtém filmu Neporazitelný postavila v závěrečném duelu neporaženému Jurii Bojkovi. Nevždy byl ale Martin tak mohutný. V mládí byl poměrně hubený, za což si ho jeho vrstevníci dobírali. Ve 12 letech si herec uvědomil, že je čas s tím skoncovat. Začal chodit do posilovny a od té doby se s ní nerozloučil. Chtěl se stát ještě mohutnějším a silnějším. Na třetím místě s výškou 206 cm a extrémními rozměry se umístil Haftor Julius Bjørnsson. V populárním fantasy seriálu Hra o trůny hrál Gregora Clegena, přezdívaného Hora. Zahrál si také ve filmu Kickboxer od Plata z roku 2016. Svou profesionální sportovní kariéru zahájil jako basketbalista v roce 2006. Hrál na pozici pivota za různé islandské kluby. Po zranění kolena však s basketbalem skončil. V roce 2008 se přeorientoval na silové disciplíny, načež byl 10x vyhlášen nejsilnějším mužem Islandu.
Druhé místo patří Kevinu Scottovi Nashovi, který si zahrál roli superpadoucha ve filmu Cut z roku 2004. Kevin stejně jako Bjornsson začínal jako profesionální basketbalista, kde si přetrhl přední skřížený vaz. Následně 2 roky sloužil v americké armádě a pak se rozhodl zkusit štěstí ve wrestlingu. Dosáhl slušných výsledků. Kevin se stal 5x mistrem světa v těžké váze. V mládí měřil 218 cm a vážil 142 kg. Skutečným obrem je australský herec Nathan Jones. Jeho výška je 211 cm a hmotnost 150 kg také budí respekt. Avšak předtím, než začal sklízet úspěchy, byl Jones odsouzen k 16 letům vězení za 8 ozbrojených loupeží. Během pobytu ve vězení se dostal ke kulturistice. Z vězení byl nakonec propuštěn v 25 letech a zcela skoncoval se svou minulostí. Pak přišly na řadu silové extrémní sporty a samozřejmě wrestling. V roce 95 zvítězil na světovém šampionátu v silovém trojboji. Poprvé se na filmovém plátně objevil v epizodní roli ve filmu První rána, kde se jako člen ochranky postavil samotnému Jackiemu Chanovi. Do paměti se však vryl rolí obřího bojovníka ve filmu Troja, kde jej Achilles dokázal porazit jediným úderem svého meče. Po 11 letech se mu podařilo zazářit ve filmovém trháku Šílený Max Zběsilá cesta v roli monstrózního Rictuse Erectuse, obrovitého padouchova syna. Můžete ho také vidět ve výrazných kostýmních rolích, jako je Akun ve filmu Barbar Conan s Jasonem Momoou, nebo také jako Enkidu, hliněného golema, který působí jako ochránce ve filmu Král Škorpion, Kniha duší. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, napište komentáře a brzy opět na viděnou.